Ježíšem sobě a portálu duší. Děkujeme, že jste přišli a vítám všechny, vítám zástupce vedení radnice, pan starosta Přemyslav Štefan a pan starosta Andrej Sedláček. Vítám tady vítám ředitelky mateřských škol a chtěla bych říci, že toto debata byla uskutečněna nebo uskutečněna se také hlavně díky vám, vzhledem k tomu, že jste nějakým způsobem se vyjadřovali na portálu, komentovali jste články, nějakým způsobem se tady otevřel problém, který bychom si dnes měli nějakým způsobem ozřejmit a nastínit i to, jak se bude řešit. Bohužel tady nemohu přivítat prvního místostarostu, pana Janištína, který má školství na starosti, přestože byl pozván, tak tady zřejmě evidentně není. A proto předám slovo buď panu starostovi nebo panu místostarostovi, aby nám tu situaci tady nějak představili místo pana Janištína. Takže... Nebo takhle to stačí? Ne. Ještě jednou. Dobrý den, dámy a pánové, vás zdravím na dnešní debatě, která by se měla týkat školství, kde bychom nejenom chtěli představit projekty, které se chystají a které by měly, řekneme, řešit problém, který se zde ukazuje, a to je nedostatek míst na mateřských školkách, ale případně poukrýt i některé další aspekty, které se k tomu váží. Případně znát váš názor, jakým způsobem byste to věci měli řešit. Úplně na začátek, protože tady mám čtyři paní ředitelky z našich mateřských školek, bych chtěl říct, že ten problém je dvojí. Jeden je ten, že samospráva má za cíl naplňovat vaše potřeby, to znamená především plnit vaše požadavky, jako je v tomto případě především umístění na dětí ve mateřských školkách. Na druhou stranu je zde školský zákon, který zase jsou nuceni hájit paní ředitelky a pedagogové, který leží na srdce právě výchova dětí. Je to určitý rozpor, do kterého se dostáváme a ze kterého není lehké vybřednout. Zatímco například udělování výjimek, rozšiřování počtu dětí v mateřských školkách je z pohledu školského zákona, odborníků na výchovu a dalších považováno za velmi nesystematické a de facto to snižuje kvalitu péče o dítě. Nicméně blížně jsme se dostali do této situace, že v podstatě musíme i touto cestou jít, což na druhou stranu vyvolává nevolu. Takže já dovolím si říct několik čísel, abych to úplně zahájil. V podstatě v městské části Brno-Líše je v tuto chvíli 755 míst v mateřských školkách, těch je 10. Od 1.9. bude otevřena nová třída na Pratří Pelíšku, přibude 30 míst. Zároveň se nejdřív ty děti. Takže 755 míst, 10 mateřských školek, od 1. září 30 přibude Pratří Pelíšku. To je asi to nejdůležitější. Potom další číslo je, že poslední tři roky, rok 2009, 2011, se v Líšni rodí zhruba o třetinu více dětí než v předchozích letech. To znamená, že v letech 2015 až 2018 by mohlo chybět až 300 míst v mateřských školkách. V tuto chvíli, podle dostupných informací magistrátu, nebylo umístěno do mateřských školek 200 dětí, které se dosáhnou 31.8. tří let. Tuto situaci neuspokojivou samozřejmě musíme řešit. Takže na jedné straně je výjimka z počtu dětí, kterou připravují paní ředitelky v mateřských školkách, které zvýší kapacitu zhruba ve všech našich zařízeních zhruba o 50 míst. Dalším projektem je rekonstrukce jídelny na mateřské školce Poláčkova, které přivese 15 míst. Další věci, kterou bychom chtěli ještě od 1.10. spustit, je rekonstrukce
na základní škole Holcova, kdy vzniknou dvě třídy, tím bude dalších 46 míst vytvořeno. Bohužel, možnosti samosprávy v tuto chvíli, tímto krokem budou vyčerpány, a to především proto, že všechny ty opatření budou stát dohromady 5 milionů, které jsme v rozpočtu na toto vyčlenili, s kterými jsme nepočítali, a pak to bude na jednání s městem Brnem, pokud uvolní, nebo aby uvolnilo, protože především město Brno je zřizovatelem škol a školek, aby uvolnilo prostředky na projekt, který bude nachystaný, a to je na základní škole Horníkova, kde by mohly vzniknout další dvě třídy. Takže asi je to v podstatě za mě vše. Myslím si, že spíš teď je na řadě vaše dotazy, případně mé odpovědi. Předávám slovo zpět organizátorovi Pavle Zborovské. Je za nějaké vysvětlení té situace. Já jsem to ještě přesně nestačila spočítat, kolik dětí, kam se umístí. Je to tedy tak, že dokdy bude těch 200 dětí, které se teď neumístily a měly se nějak umístit, dokdy budou umístitelné do školy. Umístitelné určitě, ale je otázka, jestli do naší mateřské školy. Říkám naprosto jedno vše, jenom ještě to zhrnu. Vytvoření jednoho místa na základní mateřské škole Poláčkova stojí na jedno místo 100 tisíc, vytvoření jednoho místa na základní škole Holcové 54 tisíc, vybudování nové mateřské školy, tam ty náklady se pohybí 250 tisíc a výš. Nedokážeme, a to říkám naprosto objektivně, není v možnostech městské části dělat víc než to, co teď nabízíme, s tím, že v podstatě výjimkou se uvolní 50 míst, 30 míst vznikne na Bratří Panišku, 15 míst na Poláčkové, 46 míst na Holcové. Dohromady je to zhruba 145 míst. Víc samozpráva v tuto chvíli není schopna řešit, tak abych vám to mohl přislíbit, budu pravdět. Další věci budou záležet na jednání s magistrátem a případně, že magistrát také přispěje a například adaptuje prostory na Horníkové, tak by zde takto bylo vytvořeno kompletně 200 míst. Zároveň bych chtěl upozornit, že v podstatě v Brně vznikla za poslední zhruba vznikla. Nově byla postavena, ne znovu otevřena, to zdůrazňuji. Jedna jediná škola, to škola na Kamenečkách, která stála 20 milionů a vzniklo 75 míst. Já bych se chtěla zeptat, kdy nějakým způsobem bylo evidentní, že je tu 200 dětí, které se nedostanou do školy, kdy se toho vedení radnice všimlo a kdy tady tento problém začal řešit? Tak, dobře, je to zajímavá otázka. Já jsem se nechal udělat statistiky na začátku roku, s těmito statistikami jsem přišel na radu městské části a tyto údaje byly zpochybňovány, že se počká, že se uvidí, že to není možné, že v předchozích letech a to se podařilo umístit všechny tři lety děti a tedy a tedy. Takže se neustále čekalo se, dokud nevypadly ty statistiky, které dodal odbor školství a které byly naprosto evidentní s porovností. Takže asi tak. Takovou přesnou otázku, o tu analýzu jste se požádal vy, ne, a pan Janíštín, který má tuto oblast na starosti. Těžko mluvit za někoho, kdo zde není. My jsme si tu analýzu dělali především z toho důvodu, že chceme v dnešním způsobem udělat provedenou politiku a s panem místostarostou Sedláčkem jsme řešili umístění dětských hřišť, jejich vlastně umístění do líšeckého zázemí a potřebovali jsme vědět, kolik žije jak dětí a zároveň z toho vypadly údaje, kolik dětí se narodilo. Tyto údaje jsme samozřejmě předali příslušnému funkcionářovi, který má školství na starosti a ten měl to. A já tomu teda jako nerozumím, takže se zeptám stejně, jak si myslím, že tomu nerozumí většina z přítomných občanů. Když se mi narodilo dítě, tak jsem byla pozvána na takovéto vítání občanku. A to znamená, že jsem si nějak jakoby, od té doby si myslím, že městská část nějakým způsobem registruje, kolik se blíží dětí. To znamená, že v podstatě to, že tady bude tento problém, už zřejmě bylo evidentní, dejme tomu za minulého vedení radnice. Děkuji.
děkuji. To mě nepřísluší hodnotit. Já bych požádal, jestli chce pan Košulič, který měl minulé období školství na starosti, vystoupit. Dobrý den, zdravím hodně. Ještě to zopakuji, do roku 2008 se rodilo 250 dětí v Líšni, od roku 2009 do roku 2011. Statistiky za tento rok samozřejmě jsou k dispozici, je to 350 dětí. Na to se jakýmsi způsobem reagovalo, ale očividně nedostatečně. A myslím si, že současná data již umožňují rozhodování,
myslím si, že je to tak správné. Tak, prosím. Já bych se chtěla zeptat vás, jestli někdo chce něco podotknout, něco říct, nějak se k tomu vyjádřit. Dobrý den, já se přiznám, že jsem matka, která je do zoufalé situaci a navážu na to, co jste tady zmínil ohledně těch kritérií. Pokud bude zvýšený stav míst ve školkách, budou stále platná kritéria, která byla u elektronických zápisů. To znamená, že matka, která má 3leté dítě a má se vracet do zaměstnání, které končí, je to 3letá varianta, nic s ním víc nenadělám, neprodloužím si. A protože dítě nemám umístěno v mateřské školce, nebudu moc nastoupit. Takže jako jak tuto situaci řešit? Budou ta kritéria, co byly, nebo se nějak změní? Budeme upřednostně nějakým způsobem? Nebo... Rozumím tomu, rozumím té otázce. Samozřejmě je to otázka, na kterou vám asi bych neměl odpovídat, protože já skutečně nemůžu odpovědět na zákony. A já si myslím, že je to spíš otázka na ředitelky škol, ale dovolím si to stručně zhrnout. Domnívám se, že pokud od září budou navýšeny kapacity ve školkách o 50 míst, vznikne od 1.10. dvě třídy na Holcové a na Poláčkové ještě 15 míst, na Bratří Pelíšku 30, s tím, takže by tohleto všechno mělo být vyřešeno, protože by se dostalo téměř na všechny tříleté, s tím, že musím upozornit, že je zhruba na každé školce, ale to jen odhaduji, 2 až 3 místa, které v tuto chvíli jsou drženy pro děti, které řeší odklad do první třídy a není jisté, jestli odejdou nebo ne. Takže tam ještě nějaký posun bude. V podstatě se domnívám, že těch 150-160 míst tady bude. Rozumím, že potom zbývá ještě zhruba těch 40 dětí, o kterých víme, které nedokážeme umístit nebo vytvořit pro ně místa, ale já osobně budu jednat na magistrátu, aby budu se tady snažit. Aby na Horníkové vznikly ještě ty dvě třídy, to znamená 46 dětí, čím by de facto jsme pokryli naprosto kompletní poptávku tříletých dětí, které dosáhnou tohoto věku k 31.8. Víc tuto chvíli bohužel nedokáží. Rozumím tohoto složitou situaci. Ve spolupráci s ředitelkou mateřských školek, rozumím, že to je tíživý, ale nedokážeme řešit samozřejmě všechno. Dokážeme pomoct a to je to, co chci, pokud je matka samoživitelka, a skutečně hrozí tím, že nenastoupí do zaměstnání, že se zhorší životní situace, že skončí de facto v chudobném kruhu, rozpadne se i tato nejmenší funkční jednotka, tak právě toto řešíme ale ve spolupráci s OSPODem, s právní ochranou dětí, kdy tzv. Sociálka provede místní šetření a na základě toho doporučení potom jednáme dál s ředitelkama mateřských školek o umístění. Nejde mi tu chvíli samozřejmě o maminku, jde mi o to dítě, pro které je právě to umístění do toho zařízení, řekněme, prospěšné za prvé, a za druhé tedy, že se nerozpadne to ty děti, které pak končí třeba v klokánku a v dalších zařízeních, protože rodič není schopen se ani postarat. Tady tenhle ten problém je samozřejmě taky, řekněme, nějakým způsobem poměrně zoufalý, ale na to neznám jiný lék, než že skutečně otevřeme těch co nejvíc, řekněme, těch míst v mateřských školkách. Víc nedokážu. Když člověk je teda jako matka samoživitelka, jestli v tom bodovém systému to nemůže být nějak zohledněný? Jako. Já bych poprosil v tuhle chvíli, jestli by tomu bodovému systému, jestli by se neuhrazila paní Šenková, dokázala by něco říct? Prosím, je to, paní Šenková je ředitelkou na mateřské školce Stranadová, je poměrně zkušená pedagožka, navíc zběhla právních normách. Takže prosím. Dobrý den, tak k bodovému systému. Ten se vytvořil tak, aby vyhovoval kritériím, které nemají být diskriminační, jak to určil ombudsman. Já respektuji jeho názor a ten, že dítě má právo na výchovu. Proto v kritériích je, že zohledňujeme věk dítěte. To znamená, že chápeme tíživou situaci té maminky i tam toho tatínka, i kde koho, ale škola má poskytovat vzdělávání dětem, takže ne řešit sociální situace jednotlivých rodičů. Každý kritérium je diskriminační, nějaký nasazený byť muselo, takže toto je jediný, který magistrát spolu s kolegyněma se dohodl, že takto platí.
Ještě bych k tomu chtěla doplnit, že vlastně zápis do mateřských škol probíhá tak, jak bylo uveřejněno v tisku, na nástěnkách a různě, od toho data do toho data. To znamená, že teďka už jsou vyřízeny všechny žádosti a čeká se ještě na odvolání, který prostřednictvím krajského úřadu Jihomoravského kraje se řeší a není dořešeno. Takže proto ještě třeba někde nějaká místa jsou a mohou se uvolnit, ale to už nebude v rámci toho řízení, co spadá v rámci těch kritérií. Ještě jednou to zkusím shrnout. To řízení se uzavře, až doběhnou všechny odvolání. A potom nastává stav, který vyhláška říká, že ředitelka může přijmout na uvolněné místo někoho. Tak kdo přijde, kdo zavolá a tak různě. Takže nevzdávejte to naděje vždycky. Takže děkuji. Já myslím, že paní ředitelka Šimková vám dala teď návod. Myslím, že rovnou ji můžete následovat. Jinak bych to asi neřešil. Takže to je tady k tomu, jak tedy lze nebo nelze postupovat. Paní doktorka Pišťaláková se hlásí. Dobrý den, Pišťaláková. Já teda nějak se přiznám, že v tom mám zmatek. Takže já jsem jenom na to bývalý vedení radnice. My pediatři, co jsme teda byli v zastupitelstvu, tak jsme upozorňovali opakovaně, že teda děti se rodí daleko víc a že teda opravdu míst v mateřských školách nebude. Z toho důvodu se vlastně tehdy otevřela mateřská škola na Poláčkové, ale opravdu tím, že tady vzniká nějaká výstavba, mladí lidi se sem stěhují, což je samozřejmě dobře, ale tady ten problém těch školek už je tady opravdu dlouhodobý. Já chápu, že to je nějaký finanční problém, že si nemůžeme tady osličku otřep se a teď se nám tady nějakým způsobem objeví miliony a my budeme moct postavit novou školku. Jo? Co se týká bývalého vedení radnice, opravdu byli členové, kteří zpochybňovali, že teda děti se rodit až tak nebudou, že zase dojde k tomu, že dojde k poklesu těch dětí a proč teda budovat nějaké další školky, otevírat další třídy, ale tady tato možnost teda si myslím, že opravdu není dobrá, ale já, jak tady pan starosta říkal, že se tady budou otvírat nějaká místa, že tady bude možnost umístit nějaké děti. Já se fakt přiznám, že nerozumím tomu bodovému systému, nechápu, že jeden člověk teda může vymyslet nějaký bodový systém, který je podle mě diskriminační od zhora dolů. Myslím si, ano, děti mají právo na výchovu, ale myslím si, i když teda se teď přiznám, že trošku možná hlají ten socialismus, ale přece rodina je základ státu, ne nějaký školky. Jo? Školky jsou k tomu, aby maminky, které teda chodí do práce, měly kam dát své děti a aby věděli, že je dobře teda o ně postaráno. Ale nepochopím, jak teda může být umístěno dítě do školky, který má třeba ve školce už sourozence. Teď to je přece špatně. A maminka je na mateřské dovolené. Tohle si myslím, že opravdu je špatně. A já bych opravdu hrozně moc apelovala na pana starostu. Já nevím, co on s tím může udělat. Ale přece pan ombudsman není zákon. Jo? Přece nějakým způsobem asi musí dozvědět, jakým způsobem se to dělá, jak se to vlastně objevilo v té praxi a jak ty maminky jsou opravdu z toho zloupali. Jako ať se sem jde podívat mezi nás. Jako proč sem nepřijde? Já nevím, jak je to, jestli může pan starosta říct, jak je to v ostatních v Brně, teda v ostatních částech. Takže dvě věci. Pravidla pro bodový systém nedělali ani paní ředitelky, ani městská část. Dělal to odbor školství magistrátu města Brna, který se právě metodicky opíral o stanovisko ombudsmana. My, jak já, starosta městské části, tak ředitelky jsou nuceni tento systém respektovat, jinak samozřejmě by hrozily postihy, jak pro ně, tak pro mě. Takže tady z tohohle východisko není. Ombudsmanovi můžu samozřejmě napsat, ale tam totiž ten názor převažuje nad tím, tady jak se mě to bylo vysvětleno, převažuje názor, že věk je kritérium, které je nejméně diskriminující a právě že uplatňování těchto dalších kritérií zvyšuje míru nebo možnost diskriminace, protože na druhou stranu byly zase, řekněme před tímto pravidlem, obrovské problémy
kdy byly nedostatky ve školkách a v podstatě ředitelky mohly přijmout de facto nebo odmítnout na základě své svobodné vůle kohokoliv. Proto na to bylo ještě mnohem víc stížností, než na tento systém, který jasně říká, že kritériem je věk dítěte. Proto se k tomu přistoupilo, tady z tohohle důvodu. Víc asi k tomu nedokážu říct, ono totiž je problém v tom, že samozřejmě rodiče, které trápilo právě tento diskriminační systém, to znamená, že některá maminka nebyla přijatá a v podstatě nevěděla proč, tak ty trápilo tady toto a v tuto chvíli je to zase tak, že vás trápí ten věk dítěte. Myslím si, že ani mě, ani nikomu dalšímu nepřísluší v tuto chvíli obhajovat rozhodnutí ombudsmana. Bohužel toto stanovisko je dáno a my jsme nuceni ho jenom respektovat. To, co říkám, je, že my se vám pokusíme maximálně víc stříct vytvořením nových mateřských míst v mateřských školkách. K tomu ovšem potřebuju všechny zastupitele, ať paní Pištělákovou, pana Štědroňského, pana Košuliče a další, kteří zde sedí, protože toto rozpočtové opatření, které uvolní prostředky na školky, budou schvalovat oni. To je podstatné. Byla tady nějaká vznesená připomínka, že je potřeba koordinovat kraj. S krajem jsem hovořil, respektive mluvil jsem se zástupci odboru školství, kteří jsou v kontaktu s krajem. Navýšení počtu pedagožek nebo učitelek v mateřských školách doposud nikdy nebyl problém a podle vyjádření právě vedoucího odboru školství říká, že to nebude problém ani do budoucna. Takže v tuto chvíli bude podána žádost na kraj, aby od září se počítalo s tímto navýšením a víc asi nedokážu říct. Rozumím tomu, mě taky to vadí, taky mě přijde, že možná některé věci by se měly měnit, ale nedokážu. Já jsem si teda uzmul mikrofon, takže jenom krátce. Já bych k tomu těm kritériům bych se tím vůbec nezabýval, protože bych nechal na rodičích, zda mají zájem umístit své dítě do školky anebo ho vychovávat doma. Prostě to každý má jiný přístup k tomu, jestli považuje, že je lepší si ho vychovávat neustále doma nebo dát do kolektivu, aby se trošku otrkalo a v té školce bylo dále vychováváno nebo respektive nějakým způsobem vedeno dál do života. Ale co se týká tady městské části a její aktivity při nějak budování nebo zvyšování kapacity mateřských školek, tak teď se mě to zdá být, samozřejmě podporuju tu snahu, aby od 1. září bylo maximum těch míst otevřeno pro vás nebo pro vaše děti, ale na druhou stranu se mě zdá, že trošku je to šitý horkou jehlou a že opravdu ty výtky vůči radnici, že mohli na tom přijít dřív, že ty místa budou potřeba, jsou správné a asi bych víc do kožichu pana starosty a těch odpovědných tepal a ptal se, když teďka k 1. září otevře x počet míst, tak jestli k tomu dalšímu 1. září na základě statistik dětí už dneska plus minus 10 dětí, si myslím, že to jde odhadnout, kolik bude potřeba umístit do mateřských školek, tak jestli budou na to připraveni lépe. Děkuji. Já jsem tam paní... Já jsem jenom chtěla říct, že když tady je rozhodující věc, proč tam získávají ty body za to dítě v té školce. Protože tam je ten posun třeba rozdíl 3/4 roku z toho dítěte. Ale jako to není asi jako tady na radnici, jo? To prostě by se spíš mělo udělat změna jako v tom bodovém systému asi. Jo? Vysvětlit. Do to... No. Vaši stranu. Tak bohužel tady to na to nedokážu odpovědět. Já bych jenom doodpověděl to, na co se ptal pan Petr Štědrnický. My jsme jednali a řešíme ten problém i dál. V tuto chvíli jdeme tou ekonomickou cestou, kterou myslím, že i ty schvaluješ. A to především to, že máme postupovat od toho nejlevnějšího k tomu dražšímu. A další stupeň jsou modulární školky, nebo kontejnerové, ale říká se modulární, kdy tam je potřeba zhruba 6 milionů na tuto jednu školku pro 75 dětí. A pokud v září tohoto roku se ukáže, že je i tak převis, přesně jak říkáš, podle porodnosti se tady tyto statistiky uděláme, tak se domnívám, nebo ta modulární školka je záležitostí v podstatě 2 měsíců, kdy se postaví. S panem místostarostou Sebáčkem jsme vytipovali lokality v Líšni, kde by to mohlo být. V podstatě moc jich není, protože obec už
valnou většinu zprivatizovala, takže v podstatě lokality jsou v Rokli, za ulicí Elplová. Je zde možnost určitá i tady zahrada Dělňáku, což je, řekněme, hypotetická možnost kvůli Staré Líšni. A to jsou v podstatě veškeré lokality, kde by to šlo de facto umístit. Takže po tom, co samozřejmě budou adaptovány tyto prostory, o kterých jsme mluvili, tak je na řadě právě ta modulární školka. Ale k tomu už potřebujeme konkrétní opravdu údaje. A hlavně, já když se s tím potýkám taky, jak už říkala paní Pišťaláková, že tyto údaje jsou neustále zpochybňovány, takže my přijdeme s počtem narozeným a je nám řečeno, že nevíme, kolik maminek má čtyřletou dovolenou, mateřskou a další. A my bojujeme v podstatě i o to, aby jsme vůbec dokázali, že skutečně v Líšni jsou děti. Takže... Mám se zeptat, kým jsou tyto údaje zpochybňovány? Já se velmi omlouvám, ale na tuto otázku nemůžu odpovědět. Já se omlouvám, že vás ještě předběhnu vás všechny, kteří jste chtěli se ptát starosty nebo místo starosty, ale vzhledem k tomu, že všechny řešení, které, nebo většina těch řešení, těch, který si asi městská část může dovolit, lze realizovat tak v řádu 2 měsíců, maximálně 3, takže během prázdnin, tak opět se ptám, proč není připraveno řešení a pak rozhodnu to o něm v červnu, v květnu, v březnu, kdykoliv, aby v září mohly děti být umístěny. Děkuji. Já bych tedy poprosil, já si myslím, že někde vzadu je pan radní Košulič, který mimo jiné je právě jeden z těch, který říká, že ty čísla jsou nepřesná, že se neustále musí upřesňovat. Pan Janištin, který má školství na starosti, by musel odpovědět sám. Já myslím, že to jsou otázky právě na ně. Já tady v podstatě jsem dneska, protože jsem představitel obce, protože ty čísla nespochybňuji a protože to chci řešit. Ale rada nebo zastupitelský systém, který funguje v České republice, neumožňuje, nedává pravomoci jednomu člověku, ale radě, která má 9 členů. Dovolím. Pokud vím, já ve funkci nesem 2 roky, tak nic vám nebránilo, vůbec nic vám nebránilo, abyste něco dobyčili. Já jenom opakuji dikci zákona. Předškolní vzdělávání je povinný a obec je povinná zajistit předškolní výchovu, to znamená 3. ročník mateřské školky. Já nejsem pro, klidně můžem vykryt, pokud bude mít finanční prostředky, budete mít zajištění mzdový náklady z pozice kraje. Nejsem pro, abychom, když máme 1050 dětí, měli 1050 míst v mateřských školkách, ale bude to stát dvojnásobek, než to stojí. A nikdo nikdy nic neblokoval a já znovu zdůrazním, že to bylo naše vedení, které se tady tímhle právě začalo zaobývat. Já tak bych si prosil nějaké útoky proti bývalému vedení, které bylo, prosím vás, zanechte těch svých ironických úsměvů. No. A my máme čistý svědomí, a která městská část navýšila za poslední 2 roky, teda mezi rokem 2009 až 10, navýšení o 200 míst, ani jediná v Brně. Která otevřela novou mateřskou školku, ani jediná. A prosím vás, zanechte těch invektiv vůči bývalému vedení a vůči panu ministru starostovi Janištinu. Já bych se chtěla, abyste toto nový vedení, který tady říká, že nikdo nic blokuje, nikdo nic neblokuje. Vy jste celý rok, nebo předešlý 2 roky, kdy toto vedení je jaksi vládne, nikdo nebrání k otevření. Jak je nezajímá? Já vám říkám, že jsme navýšili po 200 míst. No. Já jsem vám navrhl, já jsem na internetu jasně navrhl, jak postupovat. Znamená přemístit děti z mateřské školy, ze základní školy Pohankova na poloprázdno Holzovu a z mateřské školy Pohankova udělat dostatečně velkou mateřskou školku. Tento můj návrh byl zamítnut tímhle vedením. Já už nevím teda, co mám víc inicirovat. Tam na základní škole Pohankova by bylo možno umístit 150 až 180 dětí. Je to škola, která má 8 tříd, které by byly plně k dispozici předškolní výchovy.
Děkuji za pozornost a omlouvám se za emoce. Já bych opravdu chtěla říct, že tady nejde o nějaké napadání nějakého bývalého nebo současného vedení radnice, to nám případ, nejde. No tak to se omlouvám, ale opravdu to není umyslem. Já jsem se pokoušela zjistit situaci, protože opravdu si myslím, že toto je věc, kterou bychom všichni měli nějakým způsobem registrovat, jestli je nebo není možné zjistit, že prostě za 2 nebo za 3 roky tady bude tolik a tolik dětí, které nepůjdou umístit do mateřské školky. Já si myslím, že to je základ, že pokud tady jsou ještě maminky, které chtějí mít nějaké další děti, tak je to samozřejmě zajímá a prostě mělo by nás to zajímat tak nějak vůbec jako z principu, takže nemyslím si, že by to měl být nějaký útok. A ještě jsem se chtěla teda zeptat, když se tady jedná o tom, jaké způsoby se teda budou nějakým způsobem dělat, aby se ty děti umístily, tak v nějakém článku, teďka přesně nemůžu najít v kterém, jsem se dočetla, že za poslední období se městská část zbavovala nějakých budov, které v podstatě tam si ty mateřské školky mohly umístit, případně to přímo byly mateřské školky, takže bych se chtěla zeptat na případ budovy Strnadová. Já se dovolím rychle vysvětlit. Je pravda, že do roku 2008-2009 bylo prodáno de facto městské části, nebo dlouhodobě pronajmuto 5 budov mateřských školek. Tohle to už bych soudil už úplně nerad, protože tyto školy byly, což můžu asi plně říct, potvrdit, nevyužity. Takže vedení městské části, které nehájí, já si myslím, že privatizovat se věci nemají, nebo prodávat, pokud nevím, že je opravdu nebudu potřebovat, tak se rozhodlo dlouhodobým pronájmu. Takže Strnadová je v tuto chvíli denní stacionář EFETA. Jsou tam lidi s mentálně postižený. V podstatě tato budova byla v roce 2009-2010 převedena za korunu na charitu městem Brna, takže to jsme ztratili jednu budovu. A další budova je Klokánek, to je rok 2006 zhruba, kdy tato budova byla opět za korunu prodána Klokánku, taky v podstatě je to bohulibá činnost, že nikdo to asi nemůže rozporovat, nicméně to jsou třeba budovy, které nám chybí. Nebo další budovy dvě je Gymnázium Integra, které ale nepronajímá městská část, tyto budovy pronajímá magistrát města Brna, nebo si je stáhl do své gesce a tam je dlouhodobý pronájem, takže v podstatě tak té budově se také nedostaneme. Mateřská školka nebo Hochmanová na Hochmanové byla privatizována už z počátku 90. let. Je tam hospoda Kobra a prádelna. Tohle jsou samozřejmě rozhodnutí, které udělalo za posledních 20 let vedení radnice. Já asi nejsem připraven nést zodpovědnost, nejíst za to, protože já bych s tím nesouhlasil. Ale to je můj názor a já v té situaci nejsem. Takže asi tady to je odpověď na to. Takže ano, skutečně těch 5 školek se teď hodilo. Děkuji, předávám slovo. Já bych se chtěla zeptat, navázala bych tady na pana Košuliče, proč teda vedení zamítlo tady ten nápad s tou pohankou, protože tady přijde na nejvýš rozumný. Já se velmi omlouvám, mě ne. A dovolím si několik údajů. Za prvé, kraj má problém s nově vzniknutýma školkama. Ty mu dělají problémy. To znamená, že to je první aspekt. Druhý aspekt je, že Pohankova je skutečně, řekněme, jedna lokalita, a to ještě ve Staré Líšni. 2/3 obyvatel žije v Nové Líšni. Větší počet nově narozených je v Nové Líšni. Znamená to, že by daleko víc lidí muselo dojít do Staré Líšně, kde by byla jedna velká škola, a potom, až by tyto děti přešly zase do prvního ročníku, tak poměrně velkým nákladem bychom museli tu Pohankovu předělávat na školu. To je první aspekt. Druhý aspekt je, aby vůbec mohly vznikat ve školách školy, jakoby mateřské třídy, tak potřebujete podporu vedení té školy. Pan Holubář k tomu je nakloněn, ale není nakloněn tomu, aby přišel o jednu celou budovu. To je další aspekt. A možná, co další, teď už mě bohužel nic nenapadá, ale měl jsem ještě jeden, který omlouvám se, já si vzpomenu. Dobrý den. No, takže já jenom to doplním, takže prostě já si myslím, že když uděláme ten difuzní systém, to znamená, že když to uděláme na Holcové, na Horníkové, takže v podstatě to bude poskytovat i službu v té dané lokalitě, jo. Protože tam všude nám chybí. Já varianta
Dobře, já jenom zkusím teďka na Bratří Pelíšku ukázat, co tyto staré budovy dělají. Bratří Pelíšku je školka, která se rekonstruuje. Před rekonstrukcí měla 30 dětí, plus minus 36, abych nelhal. Po rekonstrukci bude mít 66 míst zhruba. To znamená, že jsme navýšili tuto školku o 30 míst. Tato přestavba v této staré budově stála doteď 12 milionů. To znamená, že když se spočítáte na jedno místo v mateřské školce, je to zhruba 600 tisíc na jedno dítě. V podstatě mi to přijde strašně neekonomický a bojím se, že v podstatě to jsou stejně staré budovy. Bratří Pelíšku, vlastně to byl bývalý siročinec za první republiky, teďka se to opravovalo, obrovský náklady. V podstatě vytvořili jsme 30 míst za 12 milionů. Prostě mně to přijde jako plýtvání. Jestli bych toto uplatnil a šel bych do toho znova na Pohankové, tak já mám strach, že by to mohlo být velmi podobné. Proto radši půjdu do těch budov, kde jsou ty rozvody hotové, kde to bude fungovat, kde odborníci řekli, že to může být. To byl poslední argument, který jsem vlastně chtěl uvést, ekonomický. Při Pelíšku, ale připomínám, že základní škola Pohanková má 8 velkých tříd, rozměry třídy jsou asi 110 až 125 metrů, což je úžasný pro 28 dětí. Je tam tolik volného prostoru, kde skutečně to lze přizpůsobit, jak si asi by tam byla nutná největší nákladnost, by byla při zbudování připravený den. Pochopitelně strava by se řešila tím, že by se dovážela z Novolišenské nebo z Hozové. Ale jinak by to bylo daleko podle mě nejhodnější řešení, protože to má ještě jednu velkou výhodu. Má to za budovou krásnou zahradu, která by velmi lehce přebudovat na dětské hřiště. Takže by to splňovalo plnohodnotně všechny podmínky. Dobře, pane. Školky. A západní budova je velmi, velmi kvalitně postavená, je naprosto suchá. Takže to srovnávat budovu, vlastně dílku Bratří Pelíšku a velkou, prostorově velmi velkou školu nelze. To prostě, nezlobte se, pane starosti, příští vlastně tohle špatný máte pravdu. Já se velmi omlouvám a ptám se, proč jste byl místo starosta, proč jste to neudělal. Samozřejmě. V roce 2010 to vám potvrdí všechny ředitelky mateřských školek, byly potřeby rodičů pokryty. Neznám jediného rodiče, který by v září 2010 přišel za mnou a řekl, že nemá umístit dítě ve školce. Ten pohyb možná nastal po roce 2010, ty statistiky jsou skutečně zajímavé, vy uvádíte, že v roce 2008 bylo narozeno 280 dětí, já podle mých statistik, který jsem měl dispozici, už to tehdy bylo 330, takže ono asi můžete všemu věřit. A já říkám, že dva roky jste měli možnost se tady tím problémem zaobývat. Já navrhuji prostě přebudovat budovu základní školy Pohankova na velkou mateřskou školu, to všechno. A jenom poslední slovo, já hledám řešení, které bude ekonomické a rychlé. To znamená, aby jsme během 3-4 měsíců toto zvládli. Tam je to možná, Pohankovi. Naštěvte tu budovu a myslíte, že je to většího nejmenší problém. Děkuji. Dobrý den, já jsem jmenuji Krchňava a jsem zástupce občanského sdružení rodičů a přátel, kteří se snažili vyřešit nějak tento problém v Pozořicích a v okolí Pozořic. Takže již před dvěma lety jsme tam založili takzvanou lesní školku. Pustili jsme se do projektu, kdy děti se pravidelně pohybují v přírodě, mají skromné zázemí, nemají velkou budovu, ale většinu svých aktivit přesunují ven. Má to samozřejmě dobrý vliv na zdraví dětí, má to vše možné výhody. A jelikož za náma do Pozořic zašlo jezdit spoustu rodičů z Brna, tak jsme se spolu s nimi rozhodli, že bychom podpořili vznik lesního klubu, tak jak si říkáme, i tady v Líšni. Vím, že se snažíte, vaše vedení se snaží podpořit vznik. Máme v současné době domluvené zázemí v Karlecové mlýně. Děti, skupina 15 dětí by se mohla pohybovat venku v terénu v Mariánském údolí. Starají se o ně dva pedagogové, takže pedagogický dohled je tam
vyřešený. A já se tady asi spíš před rodiči chci zeptat, jestli je možná i finanční podpora takovéhoto iniciativy, jelikož nejsme školské zařízení, ale iniciativa rodičů, tak jestli je možné podporovat finančně takovéhle aktivity, právní subjekty. Odpověď pana starostu tady na tohle věc. Co si nechte? Tak, dobré odpoledne všem. Já využiju toho, že jsem se dostal ke slovu, pak už se asi znova hlásit nebudu, čili já budu možná chvilku delší, ale prosím o strpení. Já bych se to pokusil trošku zhrnout, protože občas, nebo chvíle by ta diskuze na mě začala už působit, že se hádají staří politici s mladýma. A myslím si, že kvůli tomu tady dneska nikdo není. Takže já zkusím jenom také krátké zhodnocení. Už tady padlo, my jsme dneska v situaci, máme 755 míst v mateřských školkách. Podle konkrétních čísel máme dneska 207 nepřijatých dětí, které k 31.8.2012 dovrší věku 3 let. Podotýkám, že to číslo není úplně ještě konečné, protože i teď se ještě setkávám s tím, že některé ředitelky dodatečně ještě přijímají nějaké děti na základě uvolnění, ale myslím si, že to číslo se k té 200 bude blížit a že bude tímto způsobem jakoby zachováno. To je jedna věc. Druhá věc, bylo tady řečeno a deklarováno, že v rámci opatření, které se chystají a proběhnou všechna nejpozději do října tohoto roku, tak vznikne nových 143 míst. Takže z toho mě logicky vyplývá, že stále tady mám nedostatek kolem 50 až 60 míst, který nejspíš nebudeme letos schopni řešit. To je jedna věc. Dál, abychom se na to podívali ještě z trošku jiného pohledu. My se tady totiž dostáváme do takové trošku paradoxní situace, já bych na ně rád upozornil. My tady máme dneska zákon, který maminkám garantuje, že zaměstnavatel jim rok drží stávající pozici, 3 roky jim drží nějakou pracovní pozici. Mateřská přitom je na 2 až 4 roky. Vůbec nekoordinuje tady s tímto stanoviskem, čili už tady se dostáváme do rozporu, že stát vlastně říká, maminko, klidně si běž na 4 roky na mateřskou, ale vlastně už nikdo neřeší, že zaměstnavatelím tu pozici drží jenom třeba ty 3 roky. Takže tady je první problém, na který je potřeba poukázat a který nám samozřejmě taky velmi komplikuje situaci. A do toho všeho samozřejmě ještě zasahuje to, že nám jako obci, jako zřizovateli, zákon ukládá zajistit předškolní vzdělávání doopravdy pouze pro předškoláky. A podle toho taky my samozřejmě svým způsobem dostáváme peníze. My jako obec dostáváme 20 milionů korun ročně z rozpočtu města Brna na to, aby jsme provozovali v městské části školky a školy. Ročně z našeho rozpočtu dáváme 30 milionů na provoz škol a školek. Čili už tady vidíte, že městská část vlastně dává 10 milionů z toho, co by mohla dát na chodníky, na nové osvětlení a já nevím na co všechno, tak my to vlastně dneska dáváme do školek a do škol. Jo? Dostáváme se do těchto rozporů. Čili jakoby, samozřejmě to nezbavuje nikoho povinností, pokud možno se postarat o to, aby jsme co nejvíc těch dětí jakoby uspokojili. Ale jenom bych chtěl prostě poukázat na to, aby tady padlo doopravdy všechno. Je tady legislativně špatně je to nastaveno a i finančně se tady špatně hospodaří. A jenom abych odpověděl ještě jakoby vlastně k tomu dotazu, k tomu se dostanu na závěr. My jsme asi před 2 měsíci změnili pravidla pro poskytování dotací z rozpočtu městské části Brno-Líšeň. Udělali jsme tu věc, že jsme tam zavedli takový institut, říká se tomu dotace typu B, a v rámci těchto dotací může rada městské části, pokud to uzná za vhodné, vypsat určitý grantový titul. Naší snahou je, my v této chvíli předkládáme do zastupitelstva rozpočtové opatření, které tam počítá už s určitou finanční částkou, a naší snahou bude, jak tady padlo, že stále těch 50-60 maminek nebudeme schopni, nebo těch dětí nebudeme schopni umístit, tak doopravdy v těch momentech, kdy se nám stane ta situace, že tady budeme mít maminku nebo tatínka samoživitele, samostatně žijícího, který bude mít jasně potvrzeno, že se může vrátit do práce, že zaměstnavatel mu tu práci drží, to místo,
tak ve spolupráci s OSPODem, s takzvanou sociálkou, doopravdy chceme vypsat na září grantový titul, který bude každému rodiči dotovat soukromou mateřskou školku. Tomu, kterého jsem deklaroval. Já jenom teď, je to názor můj tady na pana místostarosty, jak znova opakuju, chybí tady druhá polovina vedení radnice, což je velmi podstatné. Ovšem městské části, nebo o 90% rozhoduje rada městské části, nikoli starosta nebo místostarosta. Takže tento problém je potřeba řešit opravdu komplexně a se všemi. To, co ještě de facto můžu poradit, co je potřeba udělat, tak samozřejmě ten tlak, který je na nás, tak určitě je v pořádku. My ten tlak přenášíme dál, přenášíme ho na město Brno, aby tuto situaci, aby se jim zabývala a řešila. Myslím si, že není od věci, pokud je tento problém tak palčivý, aby i vy samozřejmě jste šli tam, kde se to řeší. Tím de facto pomůžete nám i sobě, protože myslím si, že jedině teďka společným úsilím dokážeme tady prosadit přesně ty věci, přesně to, aby vzniklo 200 míst a nejenom těch 150. Protože městská část tyto finance, respektive já už je nemám kde brát. Tento rok do školství půjde s těmito věcmi v podstatě 40 milionů, jak bylo řečeno, my dostáváme 20. To znamená, že už ty peníze v podstatě bereme někde jinde. Bereme je skutečně na investicích, bereme je na opravách chodníků, silnic, a myslím si, že to je neudržitelný stav. Takže děkuji a já bych chtěl jenom takhle, když vy tady hovoříte, že máme takovou špatnou legislativu, tak nedalo by se s ředitelkama a s krajem a s zřizovatelem dohodnout, aby teda se místo těch 4 dětí, co se mají navýšit v jednotlivých školkách, aby se jich tam dalo víc. Ano? Já vím, že to jako je nepopulární pro ty ředitelky, protože budou mít určitý komplikace. Já se bojím, že tady nejde o ředitelky, že tady jde o ty děti. Já myslím, že by možná, je to ten dotaz, aby se navýšilo víc míst ve školkách. Ne jenom ty 4 nebo kolik jako plánujete, ale aby se teda těch 60 děcek tam bude. Já myslím, protože, protože ty děti skutečně potřebují určitou výchovu, nějaký standard, básniček a písniček a tak dále, aby se neflákali normálně po výzkoušení. Rozumím. Já bych se zeptala, jsou tady paní ředitelky, co si myslí tady o tomhle, aby nám řekli, co si myslí o tom navýšení počtu dětí ve třídě, jestli opravdu jako takhle to jde, nebo jestli už je to jenom oholem přežití. Dobrý den. Tady k tomuhle bych já řekla asi tolik, že opravdu teda navýšení dětí do tříd už si nedovedeme představit, protože ty třídy jsou už v současné době tak nabité a je to o tom, že už to není o výchově, ale je to opravdu o hlídání dětí a o tom, jestli teda si někomu něco nestane. Takže opravdu myslím si, že je to názor všech paní ředitelek, že se nebudem snažit ty třídy ještě víc navyšovat. Já bych doplnila, že teda podle zákona opravdu už jsme na maximum. Už to ani nejde. Nejde to. Ideální stav na třídu je 20 dětí, pokud jsme kvalitně vzdělávat. My jsme na 4 místa ze školského zákona vyplývá, můžeme navýšit na kapacitu, víc ne, a opravdu je to na úkor Dobrý den, já jsem vám chtěla jenom říct, že moje dítě se narodilo v polovině února. To znamená, že už dávno mělo 3 roky. Já jsem měla rodičovskou dovolenou do 3 let. Do 3 let mě zaměstnavatel držel místo. Takže já jsem si musela v této době, kdy se těžko hledá práce, dopřát ten luxus, že jsem 15. února dala výpověď a šla jsem se přihlásit na úřad práce, kde mě řekli, že v podstatě tento problém vůbec nikdo neřeší. Takže já jsem na úřadě práce, za pár korun živí mě manžel a teď jsem v situaci, kdy nemám místo a nemůžu si to místo najít, protože vůbec netuším, kdy se moje dítě dostane do školky. To znamená, že ani nevím, jestli bude od září, jestli bude od října nebo od ledna příštího roku. Jo? Tak mě řekněte, co mám teďka třeba dělat. Kdyby byla sama a manžel mě neživil, tak se můžu pást, protože z pracáku nezaplatím ani půlku nájmu.
jo? A přijde mi to nenormální, protože mamky po mateřské dovolené se tak těžko zařazují do práce, nikdo je nechce, protože mají děti, které jsou nemocné a vůbec prostě ta ženská je po těch 3 letech úplně někde jinde, než když je zapracovaná v tom pracovním procesu. A já jsem dala výpověď a jsem doma a hlídám si svý dítě, protože ho nemám kam dát. Jo, takže mě je úplně jedno, jestli to dítě bude chodit na Pohankovu, jestli bude chodit na Horníkovu nebo na Poláčkovu, mě to je, to je to moment, kdy to úplně jedno, já potřebuju dostat do mateřské školky, abych mohla jít do práce a aspoň věděla, odkdy si tu práci mám najít. To je všechno, děkuju. Já myslím, že právě proto jsme tady, aby jsme tyhle ty věci řešili. Pokud máte pocit, že nějakým způsobem děláme málo, tak můžeme přidat, ale musíme tady říci, jak a kde. Mě tahle ta situace velmi mrzí a můžu říct, že já osobně chci, aby vzniklo co nejvíc míst v mateřských školkách. Je to naprosto evidentní a z toho důvodu jsme tady, aby jsme se tady tyhle ty věci probrali, aby jsme se řekli, jak to bude dál. A váš případ je samozřejmě otřesný, ale já nenesu na něm vinu. Jo. Já bych se chtěla zeptat, myslím, za nejednu maminku, konkrétně má udělat maminka, prostě rodič, který se ocitne opravdu v zoufalé situaci, a jestli je někde ta možnost zaznamená na webu radnice nebo někde jinde, co má udělat rodič, který je v zoufalé situaci, takové nebo podobné, jaké má možnosti, ke komu se má obrátit. Tak já v tuhle chvíli bych asi tuhleto složitou otázku, aby to nebylo jenom na mě, dovolil bych si tady přivítat pana Nespěšného z krajského úřadu, který má na starosti školství. Dobře, já tuhle tu složitou otázku totiž nevím, jestli vůbec je v kompetenci řešit radnice, takže já to předám skutečně panu Nespěšnému, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem sice přišel pozdě, ale myslím si, že vím, o čem tady mluvíte. Musím říct, že tak, jak jsem slyšel několik ostrých slov vůči radnici, nevím, jestli je to úplně tím správným směrem, že jsme bohužel v době, kdy musíme na sebe brát určitá rizika spojená s tím, že máme nebo nemáme děti, ať chceme nebo nechceme. A musím říct, že vám bohužel právní předpisy negarantují to, že v okamžiku, kdy vaše dítě dovrší určitého věku, že se vám veřejná sféra o to dítě postará. Mluvím z vlastní zkušenosti, že bohužel mám také 2 děti, o které se mě nikdo nepostará. Když jsem tady slyšel maminku, že si musela, byla dotlačena do té situace, že se jí dítě nedostalo do školky. Před rokem jsem ten problém s manželkou řešil také. Také musela zůstat doma a museli jsme čekat. Mateřské školy tady nefungují jako sociální síť. Od roku 2005 je to škola, která má za první úkol vzdělávat, vychovávat. Myslím si, že městská část Brno-Líšeň se teď momentálně maximálně snaží uspokojit ten obrovský zájem. A je samozřejmě dobře, že ta městská část má tolik mladých lidí. A na druhou stranu musíte vidět také to, že nejde jednoduše zlomit ten problém, že přistavíme 200 míst, to tady asi už padlo, protože za 5 let zase nebudeme potřebovat. Takže ať se nám to líbí nebo ne, svým způsobem, je to ohledání těch alternativních postupů, které radnice, jak jsem slyšel, teď nabízí a vymýšlí. A ten dotační program, myslím si, že je velmi ojedinělý. Ale zdá se mi v zásadě řešící nějakou situaci. Když se podíváte, jak to řeší politici na centrální úrovni, tak vymysleli takzvané firemní školky. Ale ty firemní školky příliš nevznikají, protože ono je to složité si tu firemní školku založit. Fakticky by bylo řešení, pokud by někdo, třeba i z rodičů, rozjel podnikatelský záměr a dělal fakticky nějakou hlídací službu pro děti ze svého okolí za určitých rozumných podmínek. Protože
vytvořit novou mateřskou školu znamená mít dokonalé hygienické vyhovující prostředí, zelený prostor kolem mateřské školy v určitém rozsahu a jsou to investice v řádu desítek až stovek milionů korun. Takže chápu vaše rozlícení, sám jsem si to před časem zažil, není to jednoduché, ale nemá cenu se rozčilovat jenom nad komunálními politiky. Ten stav společnosti je takový. Bohužel nám společnost negarantuje tohle právě. A jak tady byl ten dotaz, u kterého jsem převzal tedy slovo, jestli někde existuje někdo, kdo vám fakticky pomůže v tom hlídání, tak obávám se ani, že na krajské úrovni nedostanete jednoduchou odpověď, že bychom byli jako odbor školství krajského úřadu schopni specificky uspokojovat potřeby těch sociálně nejpotřebnější. Bohužel nejsme, protože my de facto už ani nejsme zřizovatelé mateřských škol. A z pozice krajského úřadu nemáme žádná práva k mateřským školám, aby nám garantovali několik míst, kde budeme někomu pomáhat. Bohužel nemáme. Takže skutečně nevím o instituci, která by vám to místo byla schopna současně garantovat. Maximálně můžeme hledat v oblasti sociálních dávek a sociální sítě. Dobře. Děkuji, tady je další. Pane Nespěšný, velice vás poslouchám, ale plácete nesmysly jak pan Klaus. Protože to, co jste tady vyprodukoval, to je úplně teda vrchol drzosti. Děkuji za názor. Dobré chvilinka krátka. Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Horáčková a jsem pedagog dětského lesního klubu Mariánka v Mariánském údolí, o kterém tady mluvila Klára. A chtěla bych se obrátit k maminkám. Školka už funguje ve zkráceném provozu a od září ještě bychom mohli umístit 10 až 15 dětí na celotýdenní docházku. Tak pokud byste se rádi informovali o provozu a podmínkách, tak můžete za námi za Klárou a u vchodu jsou letáčky s informacemi a s kontaktem. Děkuju. Tady by zazněla nějaká nabídka. Pan Fuchs se hlásí o slovo. Prosím, hodně dlouho. Já bych se rád vrátil k tomu návrhu, co tady podává pan Košulíč. Tady jde to k životu Pohankovu. Vážení přátelé, v 80. letech, když se zahájilovalo stěhování do nové zástavy Líšně, tak se odvážely děti na Lesnou do školy. Já nevidím nejmenší problém, proč by si maminka z nové zástavy Líšně nemohla odvést svoje dítě do staré zástavy. I to je legrace. To je legrace, vyložená. Tohle já nevidím absolutně jako žádný problém. Já třeba vidím další problém, do kterého jsem se obouval před půl rokem, v době, kdy moje žákyně si stěžovali na to, že si nemají o letních prázdninách kam umístit dítě. Mě by tedy zajímalo, jak to bude vypadat o letošních prázdninách, jestli lze převést jedno dítě z jedné školky do druhé. Ten argument, že to dítě bude stresováno, vážení, pro mě je to legrace. Já jsem byl s dětmi denně dlouhá léta a dnes mě moje žákyně navštěvují, vážení dámy. Takže vykládat něco o tom, že nemůžeme převádět jedno dítě z jedné školky do druhé, tak on ten stres tam dochází možná tak těch 3 až 5 minut. Během 10 minut si to dítě zvykne na jinou školku a je po problémech. Teď, co se týká kraje, vážení přátelé, já si myslím, že žijeme v Jihomoravském kraji a Jihomoravský kraj je povinen nám této lokalitě pomoci. Já vím, že nová zástavba, kde se rodilo v těch 80. letech,
dneska je to další generace, čili ten nárůst porodnosti je obrovský. Tady už bylo řečeno, že kvůli tomu musela vlastně paní starostka tedy odejít ze svého postu. Protože jsme potřebovali za každou cenu rozšířit počty umístění dětí na školkách. Takže, vážení, může maminka také převádět děti třeba do Juliánova, do Židenic a tak dále. Je to možné, ale my musíme dělat všechno pro to, co je v našich silách, bez ohledu na to, jestli tedy maminka povede to dítě o 10 minut déle do té školy, což nevidí jako problém. Jo. Já bych tedy předal ještě paní doktorce Pištělákové, jestli to... Jo. Já jenom jeden dotaz na paní ředitelku školy. Ty navýšení, které teďka jsme slyšeli od pana starosty. Prosím vás, vy se musíte řídit i tady po tomhletom třeba odvolání a tak na ty kritéria, které jsou dokud, nebo budete nějak zohledňovat nějaký maminky nebo sociálně slabší, to jsem se chtěla zeptat. Já se jenom přiznám, že mě trošku zarazila paní ředitelka, že říkala, že když maminky budou trpělivé a budou volat nebo eventuálně stanovat před tou školkou, takže eventuálně to místo dostanou. Rozuměla jsem to dobře. Tady jde totiž ještě o tom, Adam, když opravdu ta svobodná maminka do toho zaměstnání musí jít. Já si myslím, že je na vás, na ředitelkách těchto škol, aby dokázali košičku přijmout i do okolí. Já jako paní ředitelka samozřejmě hájím zájmy dětí a pana Nezběšního, protože my nejsme sociální zařízení, aby jsme zkoumali sociální poměry. To takhle musíme dívat, jste sociální. My nesmíme se takhle dívat. Děkuji, já bych poprosil, tady je právě i ten rozpor, o kterém jsem mluvil na začátku, jde o to, že skutečně máme zde školský zákon, který říká, jak má probíhat výuka, a pak zde máme samozřejmě potřeby občanů, kteří potřebují umístit své dítě. Ale to jsou jedna z řady rozporů, které tam jsou. Materky, na které jsem upozorňoval. Já jenom bych si dovolil, tady zase byla Vážená Pohanková. Mám jeden dotaz. Jak dlouho už se představuje bratři Pelíšku, paní ředitelko? Minulého roku, to znamená už dobrý rok. To je další argument, který tady je, pokud se pustíme, neexistuje projekt na celou školu. Pokud to bude nové zařízení, tak ty normy budou, to pak může kdokoliv, pan Nezběšný potvrdit, budou neskutečné. Bude to poměrně náročné. A v případě, i kdyby se do toho šlo, tak nejdříve, kdyby ta školka byla, tak počítám, že bratři Pelíšku trvali v podstatě od minulého října, teďka po prázdninách se budou stěhovat, to znamená rok. Pokud by se adaptovaly prostory školy v takovém rozsahu, aby byly použitelné, tak skutečně můžeme čekat, že se nám tyto místa uvolní za rok. Já přesně nevím, jestli tohle chceme. Proto já preferuji, aby za prvé to bylo po celé Líšni rozmístěno a samozřejmě, aby to bylo co nejrychleji. To znamená, aby jsme skutečně už v tomto roce mohli aspoň těch 150 míst vytvořit, o kterých tady mluvíme. To je vlastně to poselství, které chci sdělit. A samozřejmě se budeme snažit vytvořit i těch zbylých 46, bylo to zde řečeno. Pokud nám magistrát přispěje, tak budou vytvořeny již v tomto roce. Pokud ne, budeme to muset řešit z našeho rozpočtu, budou řešeny v příštím roce. Ale to jsou prostě holá ekonomická data, s kterými bohužel já musím pracovat, musím vycházet z nějakého rozpočtu, z peněz a objem peněz, které mám. Já se přiznám, že za sebe řeknu, že v jádru bych neřešila, proč to se neudělalo dřív, nebo něco zaplať pánu, že se dělá to, co se dělá, že se vyřeší nějaký místa a tak dále. Ale já znovu se musím ptát, a matka v zoufalé situaci pořád nechápu, když jsme na tom, tak jak na tom jsme s těma místama, se neupřednostní nějakým způsobem, teda neudělají ty kritéria, aby se upřednostily maminky, které prostě se mají vrátit do práce, aby nedopadly jak ta maminka vzadu,
protože já tu i chápu názor pana ombudsmana i diskriminaci a tak dále, že jsme školský zařízení, že to není žádný sociální prostě výpomoc a tak dále. Ale když je ta situace taková, jaká je, tak by se měla svým způsobem udělat výjimka, protože co si já z toho vezmu, že jiná maminka má starší dítě, ale je doma na mateřské. Ale to já rozumím, která nemůže nic dělat. My jsme úplně na stejné lodi. Já v podstatě, vy po ní chcete něco, ke čemu nemám... Jako, ale... že se nemůže udělat ta výjimka, když je ta situace tak krizová, až se situace za pár roků zlepší a tolik dětí se nebude rodit, jakože byl kriticky rok 2009. Já tomu rozumím, ale já ještě to zopakuju. Já ze své pozice, dokonce nikdo na městské části, dokonce nikdo ve městě to nemůže udělat. Bohužel ten zákon je tak nastaven. Já bych předal slovo skutečně člověku, který je nejpovolenější, řídí v podstatě na kraji právě tu politiku. A říkám, on taky není vin, on musí sledovat zákony. Pardon, já jenom ještě doplním, když to vezmu, se bavíme tady o ekonomice. Jo, tak z ekonomického hlediska, když dítě chodí do státní školky, je dotováno státem, maminka je na mateřské dovolené, bere příspěvek sociální dávky a my, když dopadneme, jak ta maminka vzhledu, jakože přijdeme o zaměstnání, opět budeme brát státní podporu a sociální dávky, tak i z tohoto hlediska, místo aby se podpořila maminka, která jde do zaměstnání a bude odvádět státu daně, tak je to prostě úplně pro mě nepochopitelné. Jenom těm kritéria de facto mají nastavit ředitel těch mateřských škol. Město Brno se snaží vytvořit systém, aby se dostalo co možná největší počet dětí, nějakým způsobem to funguje. Když by město a ředitelky mateřských škol přistoupili na to, že by vám ta kritéria zpracovali tak, že by je nastavila jenom na to sociální hledisko, tak si myslím, že by uspěli všichni ti, kteří mají ty starší děti a zažalovali by, že byli nepřijatí ke vzdělávání do mateřské školy. Protože by to evidentně bylo o tom, že byly upřednostněni ty děti, které pochází z nějakých horších sociálních podmínek a že se nedostalo na ty, kteří mají úplně stejné práva, dokonce jsou starší. Je to ten problém, že když by se zvedla vlna žalob, tak ty děti uspějí a stejně nebudeme mít kam dát, protože ta místa v mateřských školách budou už obsazené. Je to ten problém, že skutečně mateřské školy nejsou sociální zařízení. Já teda doplním, a tak ještě se bavme o rozdělení kritérií, dejme tomu, já si troufám, že hlavně jde o ty tříleté děti. V tom počtu, co je, tak já si troufám říct, že... No, se berou ty nejstarší. Ano, přesně tak, ale proč není teda rozděleno u těch tříletých dětí ještě ta kritéria navíc, kdo jde do zaměstnání a kdo ne? Že tam je ta tříletá varianta, co zmínil tady kolega váš, že prostě zaměstnavatel drží široký místo a už to takhle. Proč ten nemá sociální zaměření? Vážení, ten, kdo má dostatek finančních prostředků, si může to dítě poslat, já nevím, na základní uměleckou školu, tam studovat angličtinu, tam udělat to a to a to. Tady nejde jenom o tu výchovu, tady jde skutečně o to udržet to dítě při životě. A to, se... to je důležitý tady tohle toto. A takový povídání, že se jedná o výchovu, dítě je potřeba to hlídat to dítě. O to jde, mně aspoň jde o to, aby to dítě bylo hlídáno. Co se týká školy, samozřejmě, já to beru, je to v pořádku. Když má paní učitelka ve školce dítě, no tak ona učí zpívat pecnám, spadla pecnám, to je všechno OK, tak tohle toto já beru. Ale to dítě musí být hlídáno, aby maminka mohla jít do práce. Toto je pro mě naprosto rozhodující. Tak já se omlouvám, já zkusím paní odpovědět a možná rodičům zde přítomným dát i návod. Poprosím paní ředitelky, aby když tak kontrolovali to, co říkám, kdybych se náhodou spletl. Ty kritéria jsou doopravdy nastavená tak, jak nastavená jsou. To přijímací řízení, které bylo, že se děti přijímají od 1. září, prostě byly ty kritéria tam stanoveny, jak už jsme slyšeli, na základě i názoru ombudsmana a na základě dalších. Nicméně, co se týče nových míst, které vzniknou v mateřských školkách, pokud se nám od 1. září povede navýšení té výjimky, že ve třídě bude 28 místo 24 žáků,
Takže zhruba těchto 50 míst, potom zhruba dalších 30 míst, zhruba dalších 30 míst, která vzniknou na mateřské škole Bratří Peníšků. A všechna ty další místa, která vzniknou od září na základní škole Honzova, nebudou těmto kritériím podléhat. Čili nebudou se řídit tímto centrálním systémem, který byl pro to přijímací řízení, a paní ředitelky budou moci stanovit ty kritéria pro přijetí jinak. Tak, byl tam projektant, který řekl, že náklady na Horníkové budou větší než na Holcové? No, tak každopádně já to řeknu úplně jednoduše, tady tohle to řeší pan Janíštin a bohužel zde není, abychom se měli zeptat. Ale v podstatě je to to samé, že jo, je to to samé. My máme prostě peníze jenom na jednu z těchto řešení, buď to Holcová nebo Horníkova. To je právě to, že my máme jenom na jednu tu přestavbu. Tak, protože stavební úpravy na Horníkové jsou poměrně náročnější podle projektu, co jsem viděl. Tak, podle projektu, které existují, tak bylo rychlejší, a já v tuhle chvíli preferuji tu rychlost, bylo rychlejší vybrat Holcovu, to je ten důvod, hlavně rychlost. To ještě dopřesníme, se omlouvám. Co jsem viděl, já teda naposledy měl jsem k dispozici, pokud nejsou nové informace, přestavba na Holzové 2,5 milionu korun, přestavba na Horníkové 3 miliony korun, na Holzové o něco rychlejší, na Horníkové o něco pomalejší. Čili my jsme do rozpočtového opatření, které bude teď v červnu na zastupitelstvu, připravili kompletně peníze na základní školu Holzovu a na Masarovou jsme nachystali 200 tisíc korun, teda na Horníkovou jsme nachystali 200 tisíc korun na to, aby se započala kompletní projektová dokumentace pro stavební povolení, a s tím, že pan starosta i dneska jednal na magistrátě města Brna, kde taky odbor školství přislíbil určitou spolu účast, čili kdyby ty peníze přišly, tak okamžitě bychom se pustili i do Horníkové. Můžu já? Podle mých informací je to trochu naopak. Horníková necenější asi o 1,5 milionu podle informací vedoucí investičního odboru. A dále bych se ještě vrátil k té mateřské škole na Pohánkové. Všimněte si, že tady je spousta výjimek, nyní jsme požádali paní ředitelka, aby se navýšilo prostě o 10 míst na každé mateřské školce. Já vás upozorňuji, já děkuji za vstřícnost ředitelkám školek, že toto je podle mě musí být dočasný, to znamená, ta výjimka platí asi 3 roky, určitě je možnost to asi požádat ještě o delší dobu, ale já bych to skutečně taky nepřiháněl a právě podle mě by bylo vhodné vybudovat v budoucnu jednu velkou masivní školku, která by přijala těch 125 až 150 dětí, což je skutečně možný jedině na té ulici Pohánkové, protože my musíme pochopitelně se zase vrátit k tomu původnímu stavu, to znamená těch 75 dětí nemůže neustále tu výuku zatěžovat i ředitelky a učitelky mateřských školek, že ono se to dá si držet, já si to nedoufám odhadnout, to nejsem, nechci urážet, ale musíme se vrátit na těch původních 75 míst, proto skutečně stálo... Pane Košulič, já nemám rád ty už jich zaznělo hodně, vy jste ve vedení radnice, počítám od roku 2002, to znamená již 10. rokem. Proč jste souhlasil s prodejem školek? Proč podílel jste se na to jako radní? Proč jste nebojoval proti? Je to pravda. Já jsem vyveřejný radnice, máte pravdu od roku 2002, ale školky se poznávaly v 90. letech. To Košulič ještě vůbec o nějaký radnici nevěděl. Pardon, promiňte, tady tohle je záležitost, která se týká mě osobně. Vážení přátelé, když se diskutovalo o tom, jestli se mají uzavírat školky nebo ne, no tak mně se to nelíbilo, ale představte si několik budov,
který zůstanou naprosto prázdné. Za chvíli to spadne, zhnije. To prostě není možné. To znamená, že docházelo potom k tomu, že se, převáděli školky do... Předávám slovo pánovi, který zahlásil břík. Děkuju, dobrý den, Silánek. Já mám teda hodně poznámek a hodně otázek, tak možná jenom postupně. Jedna poznámka je, a podle mě to trošku způsobilo tady tu situaci, ty kritéria, šťastný, nešťastný, podle mě díky tomu věku, což je asi obecně za to v pořádku, bylo přijato spoustu dětí, které by vůbec být přijato nemuselo a v minulých letech nebylo, podle mě. Maminky jsou na otázky a tak. Takže o to více maminek, který to fakt potřebují a jdou do práce, tak zůstalo doma. To říkám hlavně proto, aby radnice toto brala v potaz do let budoucích, protože podle mě, když ty kritéria zůstanou, jakože zůstanou, tak ten počet navýšení bude taky. Nebude to takové to, že to opadne jenom podle počtu narozených, ale bude potřeba vyšší počet dětí do školek od teďka na pořád, podle mě. To byla jedna věc. Druhá věc, budu zapomínat, co jsem chtěl zeptat. Já jsem se zeptal konkrétně na základní školu Masarova, když tady byly ty konkrétní dotazy. Jednak z toho, že co vím, protože tam chodí moje děti a komunikuju s ředitelem a zadením, před rokem a půl zhruba, to už jste asi byl ve funkci, tak se, možná ne, tak se tam nabízelo několik tříd a byl zájem školy Masarova vybudovat tam školku. Bylo to zamítnuto. Dneska je tam soukromá škola Jana Husa a má tam i soukromou školku teda. Takže to je jeden dotaz a druhý dotaz, tady zazněly ty kontejnerové školky a já jsem o tomhle mluvil s panem ředitelem taky a on říkal, že si to tam umí úplně v klidu představit, takže nezaznělo to v těch vašich vytipovaných místech. Je tam jídelna, je tam zázemí, takže ta možnost tam je. Děkuju. Tak o tom, jaká bude školka na Masarové, rozhodovalo ještě bývalé vedení. Nicméně na Masarové školka je, nevím, jestli to víte, na Masarové školka je, tudíž v podstatě má plnou kapacitu, funguje, je to křesťanská školka, ale v podstatě ono není důležité, jestli je tam naše školka nebo křesťanská, pokud tam jsou děti, tak v podstatě plní ten účel, který od toho očekáváme. Kontejnerová školka, myslíte konkrétně na tom, kde, na hřišti nebo... No, konkrétně nevím, to je na vás, ale pan ředitel říkal, místa je tady dost, umím si představit na hřišti, na dvoře, kdekoliv. Jídelna to utáhne. Rozumím, jasně, můžeme to začít mezi ty lokality, ale první, co musí být, tak je, aby zastupitelstvo řeklo, ano, chceme kontejnerovou školku, ano, chceme na to vyčlenit 6 milionů z našeho rozpočtu a tuto částku věnujeme. A potom se můžeme potkat, a to si myslím, že by bylo také vhodné nejen s odborníky, ale s občany, hlavně si říct, kde je nedostatek těch míst, jak se bude vyvíjet ta demografie a kam tu školku konkrétně umístit. A ještě teď mě to připomnělo další otázku a ještě mě nějaký možná napadnou. Ohledně těch financí mě napadá, myslím, o tom někdo psal v Měšenských novinách, nevím, jestli vy nebo pan Štědolický, na rok snad 80 milionů. Já se přiznám, že tady bydlím od 81. co Líšeň stojí, sídliště. Na rok, kdy se těším velmi, že tam bude nějaká voda, bude tam chodit s dětma, ale v této situaci, abych s těch 80 milionů, nevím, jestli už to nějaký smlouvy nebo tak, ale rozpustte to do víc let, já už počkám dalších 5 let na rok. Já vám to řeknu úplně jednoduše. A dejte to do školek. Já vám to řeknu úplně jednoduše. Spoluúčast vyčleněná v rozpočtu na rok v městské části je 3 miliony v tuto chvíli. Celková spoluúčast je 6 milionů. Spoluúčast ministerstva životního prostředí je 900 tisíc. Ministerstvo životního prostředí řeklo, že nemá 900 tisíc a tudíž nedostaneme z Evropské unie 27 milionů na rokli. Byly by to peníze, které bychom neplatili, ale ministerstvo je velmi úspěšné v čerpání dotací a v podstatě park nebo tato lokalita, která byla již od svého vzniku, kdy se stavilo sídliště v roce 78, určená jako oddychová, bohužel nezasáhne v tuto chvíli takhle masivní investice, když by byla investice z Evropské unie, tam je potřeba zdůraznit, to jsou jedinečné peníze a nešly by de facto z našeho rozpočtu. Ta investice na tu rokli je v té vyšší 27 milionů, kdy by vznikly základní vlastně cesty,
byla by tam prořezaná zeleň, ale myslím, že to sem nepatří. Ty prostředky tam jakoby nejsou nikde alokovaný, de facto neexistují a nebyly ani z našeho rozpočtu. Proto není možné v tuto chvíli nějakým způsobem s nimi počítat. Poprosil bych jenom pana místostarostu o reakci na první dotaz. Jo, děkuji. Já bych chtěl reagovat na ty kritéria. Já si myslím, že možná je to to nejzásadnější, co je potřeba řešit, ty kritéria z mýho pohledu. A myslím si, že zde teda ale není úplně správné asi přenášet tlak na nějakého starostu nebo místo starostu někde v Líšni. Ten to vůbec neumí. Tady je potřeba, aby každý, kdo tady sedíme, každý si napsal tomu svému poslanci, kterýho třeba někde volil, aby se na něho konkrétně obrátil, aby se tím doopravdy zabýval stát na nejvyšší úrovni. A možná, aby i stát sjednotil legislativu. Aby se nestávalo to, že stát zajišťuje pouze předškolní výchovu, ale mateřská dovolená je na 3 roky. A je tady spoustu rozporů, které prostě komplikují této situaci. Ale to je doopravdy na nás všech, to není jenom na nás dvou. Protože paní ředitelka je tady víc, ona mi nevěděla, která musí určitě odpovědět na takovou lukrativní otázku. A to teda musím podotknout, že školství v městci nemá. Ale samozřejmě, jakmile ty místa budou postupně vznikat, tak vždycky ta mateřská školka konkrétní, kde to místo bude vznikat, tak vypíše, že ty volná místa jsou a proběhne standardní přijímací řízení. Bude nutné podat přihlášku, odevzdat přihlášku, proběhne hodnocení. Bude to standardní postup. Předpokládám, že na našich nových webových stránkách, na webových stránkách každé školky ty informace k dispozici budou. V Líšeňských novinách předpokládám taky, takže určitě to sledovat. Pan místostarosta si vzal úkol, že bude dávat volná místa do Líšeňských novin, která vychází s měsíčním zpožděním. Já se velmi omlouvám v tuto chvíli. Já bych chtěl jenom si dovolit na podstatě za sebe v tuto chvíli debatu zhrnout. To, co jsme se potkali, tak bylo, aby jsme slyšeli vaše názory, aby jsme se seznámili s tím, co vás trápí. Zároveň jsme chtěli, abyste věděli, že se snažíme hledat řešení v rámci možností, které máme a že skutečně vás nechceme nechat na holičkách, nikoho. Snažíme se maximálně vytvořit maximální počet míst, kolik nám tento rozpočet na tento rok umožňuje. Vím, že bude chybět 46 míst, ale v podstatě jich nebude 200. To je důležité. Netvrdím, že se dostane na všechny, ale věřím, že během příštího roku, že bychom vyřešili kompletně tento problém. To znamená, že pokud bude shoda zastupitelstvu, pokud vámi zvolení zástupci budou ochotní na tom participovat a podílet se, tak v příštím roce tento problém může být vyřešen a v Líšni může být dostatek míst. Není to otázkou jednoho člověka nebo jednoho jedince. Takže to poselství je to, že se tím zabýváme a že to chceme řešit a že už počiníme kroky k tomu, aby jsme řešení našli za sebe. Tak já děkuji pánům z vedení radnice, děkuji zastupitelům, kteří přišli, děkuji vám všem. Bohužel už ta debata se končí, protože si myslím, že už jsme toho zabrali dostatečně. Nicméně budeme pokračovat dál, protože z této debaty byl udělán záznam. Tento záznam bude určitě na portálu v Líšni a já si myslím, že pokud budete potřebovat se dál vyjádřit, tak určitě tam máte možnost a možná můžeme dospět i k nějakým konkrétním řešením, která se potom dál budou nějakým způsobem rozvíjet. Takže vám všem děkuji za účast, mějte se pěkně, přijďte příště zase.